Ma tutte le scuole, mi sembra che non si sia mai fatto un'intervista.
Čus, mohl bys mi dojít do buňky pro sedátko. Jo, mám. Mohl bys mi. No, heslo je 0271, jenom to spodní číslíčko dáš na jedničku a vezme tam takový černý kýbl tam, je? Ne, tam v té boudě je zatím co kasíruje. Jo. Jednička je poslední číslo, to jenom přendej a vytáhne tam takový černý kýbl. Tak ten mi jenom přines. Dík. Pojď budu do toho. Já, sám! Sám, jdi do strava. Thank you.
Počkej. Vylezu tam, no? Jo, jo. Jsi to odvápna, bylo to nevyzpatešení. Už tam ještě nejít hadr nějaký, bo tam bude určitě nějaký hadr. Tak to otřím o trávu. Tak to otřím o trávu. To mě ne. Bude já, potřebuji vejš. Moc ne. Na ústu? Moc ne. Ne? Ty vůbec. Ty vole, že já jsem ti tam les. To se mi to nebaví, vole, to učení. Cože? Mě to učení vůbec nebaví, vole. Hele, oni tam jsou dva, nechceš mi dát jeden ten vysoký, ty vole. Dáš mi sebe? No tak mi to. Pojď si to rozdělej. Jestli to půjde, ty vole. Zkus to. To vydržíš, vole, na tom malém, tak pak po poločase tady ještě jdu. Jsi tady udělal střížku, co ty vole? Jsi koko. Uchu, tak to asi ne, ty vole. Uchu. Aha. Ty vole, tak hráš ten. Tam jsi mě vtahy na tom. Máš novou prdel, viď? Trošičku. No ukáž, já to rozsvíhám. Je máš Amerika? Přijeli jste spolu, ne? Ne? Ne. A kdo to byl? S tou vlajkou? Kdy? Tady v tom autě. To jste nebyli vy? S vlajkou? Proužkovanou, metickou? S Fordem, Fiestou, nebo Focusenou, co to bylo? No to má do mě auto, ne? Kdo přijel? Já nevím, tady jezdil, byla před 10 minutama. Hovno. No.
Čel Svinglu. Aha. Ty vole. Dal gol. Nikdo. Jo, teďko, předtím. Martin, Šojfy. A vedli jsme? Jo, 1-0. No. Pak jsme dostali takový blbej po takový jako dorážce. Asi ho, vole. Myslím, že dojít ještě pro jiný. Hele, za heslo vás napad. Kurva, už mě bojí ruka z toho držení dešníku, ty vole. Co? Jo, dobře. Co jo? Lepík je na tom, víš, na srdce. Jo. On chtěl být tady. Na střevce? Můžu mu to říct. Se vylil včera? Co je? On se vylil? Ne, tak byli jsme, ale on projede na cvičení, víš, takže potřebuje být v klidu nebo něco. Jako, že pit. Ne. Cože? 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 Tady to se vypere, vole, ale kdyby se to vápno rozsadalo, vole, tak to bude. Pojď, ver, ver, ver. To bylo, ne, to bylo dobře, já jsem měl jak. Čekám to někoho dlouho. Ale ještě to se musíme nějak obrát. Tamhle to, ale podle mě. Jo, to je tak pustý. Tak se promluvíte. A koho veze? Co? Koho veze? Koho veze? Dana? Nebo... Já nevím, že měl tu vlajku. Ne, on jí... Dan jí si ji zapomněl dneska tam, tak on jí nechal. Co, jak to vypadalo, tak hra dneska? Jo? Byli lepší oni? Cože? Jestli byli lepší. No ne... Nebyli právě, jsme hráli na jednu. Tyhle, vy jste vždycky, vole, vždycky všichni říkáte, jak jste lepší, vole. A pak prohrajete, ty vole. Bez tou vlajkou debil. No. Ty vole. Tak si promluvíte aspoň, vole. No. Tak klidně. Je to úplně jedno. Někdo mu to říct musí. A to bylo na něj mířený, viď? Samozřejmě. Přesně jeden, vole, neprší, vole, mělo pršet dneska do kolika, vole. Do 3 hodin mělo pršet dneska, vole, protože to bude hezky. Dan se dneska zranil? Tyba šlapák. Cože? Nevím. Co se mu stalo, Danovi? Danovi, souboj s golmanem a tam on nějak běhl. Hele, co jsem tě říkal zítra dopoledne? Nechceš jít na Sokol se podívat, hraje tam Ješa. A on říkal, že jestli nepřijdu, vole. Zítra? Co je zítra neděle? Nevím, já jsem se chtěl učit, no. Mě už začíná týst do bod pomalu, vole, za 9 maturů, nebo za 10, vole. Je už teče, vole, od začátku. A umím 7 otázek ze 70, vole. A ty jako vyloženě umíš? No ne, jakože se nečetl. Si to čet, jenom, vole. Já si říkám, že mi z toho snad něco utkví v paměti, jo. Já taky, no. Jako hlavně v úterý, to je pro mě kritický. Já se docela, že jsem neudělal nic. Jak v úterý? No, didakťáky, že? Já se rozumím.
fotky a co s nima? No se dozvíme, že jo, znám tady? Já nemám ty přístupový hesla k tomu. Přijde ti e-mail. Přijde mi? Nebo si zavoláš do školy, jo? Ředitelovi. Já si tam zajdu za ředitelem, ale já tam se nemusím. Já jsem, jako snad jsem to udělal. No. Sice byl kokota, vole. I matiku se dozvíme? Jo. Redaktáky prostě. I a slohy taky? Ne. To až od 16. do 29. A to je jasný, že v úterý už se prostě musíme dozvědět všechno, to má jako nějaký termín. Jo. Tak to je v vyloženě je tam napsaný 15.5. uvolnění didaktických testů. Výsledku. Takže to není jenom výsledku, jako o nich vypočítané, jestli to ještě nemají opravený náhodou. Víš, že to bude jako jenom se zveřejnějí výsledky, ne, výsledky, jak jako vyloženě výsledky. Jo? Že ti přijde mail. Tak snad ty vole, no. A ty výsledky už jsou, vole. Já vím, ale nevím, jestli oficiální. Tak ty ve, to by jim netrvalo takovou dobu, ne? Když už je dávno mají hotový, ty vole. Dobře. Pěkně. Šufa hraje dobře, jak si vyně, ty vole. S takým přehledem klidem, ty vole. Nějaký pragmatik, ty vole. Já jdu ještě na chvíli, co měli jsme grillovat. V Borkně? Nebo v tom? V Sedlečku. V Sedlečku. Tam v Borkně pout, víš? Jo. Ty jsem rychle odjel tam odsaď. Nesnáším pout, to bylo. Velká bych jí měl možná rád, kdybych jí neměl hned za barák. Že bych jí měl možná rád, kdyby nebyla hned za barákem. Neřvali by mi tam ráno tehdy. Ale dneska vole neřvali, dneska začíná až někdy v jednu odpoledne. Jo. Dobře. Škoda, ty vole. To jsem neviděl, víš? Tomu. Houskovi. Hendelí, to je vstý. To udělal podle mě náš, ale... No blíbo s tom nebo nejde ne? A co je ty debil? Hraje brácha hokej někde? Hokej? Stávodně. Už začíná příprava, teď jsem začal. Tenhle týden zase začal trénovat. Tak to je dobrý, ne? Tam si něco přivydělá i vole. No, tak o tomu nejde. Ne, no, tak si jen. To mu nejde všechno, veď ty vole. Všechno nevím, no tak sport, na sport je si to měl docela. To je dobře Bart, který ho povodil, ty vole. Kde je Fanda, vole? No pravo, ne. Měl by pravá záloha, ale je nějaký zatažený. Pepek, nebo věký? No, tamhle na stříle se. Jsi černý nebo jsi žlutý? Žlutý. Vojta. Jo. Jak ty vole, Vojta nehrájí, ale měl fazonku. No, on minule měl nějaký zraněný, nic mu bylo. Mě se na to řežil, ne? To, ono to jezdí, ty vole, potom. Tak je to na mokrý. Jire! Dobře. Tady je volnej, ty vole. Já doufám, že se zbavím tu matiky. Ta čeština, to mi je jedno, ale to vím, že bych udělal v září. Ale tu matiku, to já se chci zbavit. Jako to bych taky udělal v září, ale... To uděláš, vole, všechno nesmrt, ty vole. Ale prostě se mi to... Přece tady běžat na dvakrát, vole.
Hvězdy září, září. Dobře. Ne, tak... Jako, kdybych měl dělat, ale sloh jediný v září, tak se víc, ne, jako víš co, tak to už je pohoda, ale... Ty co si udělal? No, já nevím, já jsem psal tu už a dost. A... Jak jsi odpovídal? No, no to bude v pohodě. Ale jako jsem odpovídal, úplně ne. Nevím, ne. Ptal jsi se na to učitelů? No, to je otázka prostě. Jakoby, ono taky záleží, ale víš co. Kdo ti takhle nepěšel? Jaký šašek to tam bude upravit. Tyve, tak to potřebuji se kouknout na to, vole. Na ten mail? On mi teda nepřišel, jo? Nebo jsem ho možná smazal, já nevím. Jsi čaroděj, vole. Pojdeš za půlku, pojdeš za půlku! Dobře. Já si ti vzal, jo. Zara! Ty jsou první, vej, nebo druhý? První. Nebo už druhý, to já nevím. Ale to ještě je dobře, je dobře, je dobře, je dobře, je To je nějaký nasraný ten pomezin. Ten Koldy má nějaký syna, který tady hraje? Jo. Jo. Za mladší. Dorost. Podle mě chytá za ně. Jo, to je on. Takovej dlouho vlastně. Jo. Ale nevím, jak se jmenuje. To je jeho syn, jo. Nevím, jak se jmenuje. Vojta možná, tak nějak, ty vole. Tak to jo, protože dneska jsem ho tam viděl, ale to hrál. A už, mě už vytáhl z palacu, ty vole. Co říkal, že sekírování nějaký, ne? Ne, že má 100 kilo a neudrží se na nohu. Ne? Má přístup ten Koldy tam nebo co? Jakoby do hřiště? Ne. To by bylo dobrý, ty vole. Co? To by bylo dobrý, jo. To komu to takhle stačí, se myslím, kouká přes ne, to. Ne, ale jako víš to, že to ne, by to nemuselo obcházet. Jo, to ano. Dobře pro sebe teď. Já myslím, že by nebyl ani problém si to vyřídit. Taky. Ne, tak se včera by se domluvilo. Tak on si může vysadit jedno to pole, že jo, třeba. Cože? Že on si může... Ruka! Že on si může vysadit jedno to pole, že jo, toho no, plotu a dělat, nebo tam dělat nějaký panty. To určitě. A to? Vrátka stačí, vole, to nemusíš mít panty. Vole. No, že by nemusel s tím dělat, víš, že by jenom jakoby řezal jedno, ty, panty, jedno to vole. Ukotvení. Ale nemusíš mít chytro, že jo. Stačí jenom taková, tady prostě ty dva sloupky, vole, do toho dát tohle, vole, vidíš? Dobře, Stanley! Pojď,
Zara! Zara! Zara, dva! Nebo! Neboj se, dva! Pojď! Kukam, dojde, dojde. To je docela technicky dobrý, veď? Jo, ono by stačilo dát mezi ty dva sloupky si navařit panty, že jo? A nějaký, třeba na, jako to asi takhle velký vrata se nedělají. No, tak tady to pole jenom tam mít nasazený, že jo? To je normálně nasazovací, no, nebo, no. Ten má jakoby na obou stranách panty, jenom je tam zasazený. Jo? Jo. Tak to, nebo nevím, jestli to je zasazení, jestli to možná navařený, jo, ale má tam panty. No tak to určitě, no. Jenom kliku, aby se tam mohlo přidělat. Nebo takový, vole, taky ten háček jenom, vole, aby se tam nevěděl. To vejít na zámek, no, nebo. Tyhle, tady z toho jsou nebezpečný vždycky, vole. Oni? Standardky, ale. To jo, no. Teď jsem se bál trošku teda, ty vole. Skočil, on se vohnul, no jo. Mohl, nemusel, no. Je to na něm. Tyhle, tady ten hero začal být posraný na kartu. Nebude dál karty, vole. Pokud se fakt něco nestane, tě, vole. Kdyby mu za tohle vzal kartu, vole, tak nebude mluvit, teď. To samý tady, vole, jak někdo tady něco řval, vole. Myslím, že no, Ševa, nebo kuře, nebo kdo tady byl, vole. Třeba by tam měl mít i bar podle mě na hlavu, že někdo jako by byl nosil. No, to je zbytečný. Dobrej. Ty vole. Rok, ty vole, dobrej rok. Budeme se moc pát, ty vole. Asi ještě bude, co? To je pěkná stříčka, ty vole. Plachtíčka, ty. Jsem vzal dva plachtí, vole. Dobrá tribuna, no. No, výborná. Jsi neměla dobře znavíc toto, no. Takže bude pryč, no. Mohl bys něčeho nic, ty vole, víš, začalo úplně. Jak si mě. Ježiš, to je balonku, vole. Ještě jeden dobrý, jestli můžu tak. Aut, ne? Roh podle mě. Ukazuje dolů na roh. No, ty vole, další roh. Asi ne, ani se nehádej. Ty vole, ale bodík by byl dobrý, veď. To by byl, no. To rozhodně, ty vole. U nás je každý budobrej, vlastně.
Co se každej? Ty u nás je každej bude dobrý, vole, ten Hradec teď ten vyleze nahoru jak svině, vole, ten posej Ačkaře, ty vole. Minulej týden jsme tam hráli a měli tam 7 lidí s Ačko. Dobře, čo mám? Máš páče. Dobře. A druhá hra začít. Druhá strana, ale. Dobře. Bylo by to pěkný. Jsem zatočí hodně. Myslíš? Nezatočí. No, kdyby třeba na to by. To bych tam musel kopat já. Ty vole, je tam ale prostůrek, viď? Na přední tyči, ty vole. Ty vole, dobře. Jo! Tam s... Výborně, Houska! Já jsem to říkal, ty vole. Já myslím, že to bude kopat brácha. Já jsem říkal netrefit se. Co? Jak brepta. Cože? Jak brepta. Lovíš ku mně přes Instagram. Ne. Zabávej! Dobře, Bárta, to tam propasí. Houpačka, hele, postavili ti houpačku, Lučáku. Co? Můžeš se jít houpat, postavili ti tu houpačku. Pojď. Thank you.
češtinu se učím, ty vole, co ty? Ještě jsem na ní nekouk. Cože? Ještě jsem na ní nekouk. Ty vole. Kuchu, ono to není prdel, vole, nepoceňuj to, vole. Já vím, že to není prdel, ne? Protože ale ty autoři, vole. Stačí mi 104, vole. To mě taky, vole, ale když nezasadíš výmětek, vole, tak si to tak to víc, snad zasadím, vole. I podle obsahu. No já, no úplně ne, vole. A jo, vole. Aspoň zhruba. A když ho zasadíš blbě, tak je to, to co? Tak za to nedostaneš body. Daj! Ty vole. A já nevím, na to bych však nebudu vědět, jestli mám říct nevím, nebo se to budu snažit nějak. Něco, nějak se to snaží pokecat. Nikdy nesmíš přiznat, že nevíš. Ne? Ne. Pak řekneš, že už teda si to tolik nepamatuješ třeba. Že ti ty knížky splývaly hromady nebo takhle. To třeba řekneš? Podle možná mě, jo. Podle mě tohle to nesmíš říct, jakoby v tom plynulým. To ne. No, musím, nebudu říkat, že nevím. Můžu říkat, no. Bylo to... Myslím, že to bylo takhle, a nějak prostě to pokusíš hokejce. Ale autor, vole, jak řekneš třeba, že to bylo tak v francouzství, nebo to víš, jestli to byl. No, to jo. Něco o životě taky řekneš, vole. Jaký je, musíš se naučit, jaký byl, no, jasný. Jaký byl období. A... No. Kdy díle vyšlo, dále. To ty vole, škoda. Škoda, ty vole. Dobře, pán. Jí, další, druhá, no. No, pojď. Já to měl, no, tam nebyl. No. Ale jo, podrží míč, teď. Nevadí, Martina, nevadí, zkusil! Škoda, vole, to bych neměl dát hnedka. Marťo, Marťa! Ještě si všechny kloušky? Posral, no. Čet jsem byl. Hovno. Ty vole. Já se teď snažím učit jakoby nějak ty autory. Já si kouknu na to, vole, na obsahy a... Což to jo, ale to myslím. No! Já! Vole. Taký časy, ty vole. Čo, já se držím za hlavu, aby si urval nejradši. Nevadí, vole, nevadí. Mátil do plotu, vole. Kurva. Pojď si, Marťas. Já jsem si řekl, že o víkendech to nebudu tak hrotit, vole, ty vole, pojď. Dobře, ty vole. Pojď. Yeah. Nevadí, šojfy! To je z toho aut, no. Já jsem říkal, že to nebudu tak hrotit, vole, ty. No, na to máš docela čas a nevyslal ses na to od začátku, vole, jako já. Já jsem se na to volal 14 dní, no, týden jsem se na to úplně vysral. Ty víkendy, jakože nebudu tak hrotit. Dělal jsem úplně hovno, tak ty máš ale furt 14 dní, jaká času, že jo? No to jo, ale zase už to bude chvíli. No, to nevíš. Prosadce! Ty vole, jsem chtěl tam do osmi. Dobře, dobře! Spíš třeba, když máš povídky, vole, tak ty to jen tak nezasadneš. No, tak musíš je znát, že? Musíš vědět, o čem jsou. No jasný. Ty jednotlivý povídky. Ale máš třeba, vole, Hrdý Budžes tam máš? Ne. To je těžký to zase. Hrdý Budžes to je dobrý, vole. No ale je to těžký zasadit ten výňatek, vole. Podle mě. Tak jim to řekneš, že to je prostě těžký zasadit, že to je kolik často opakující se téma. Audienci tam třeba mám, to je taky těžká zasadit, tak si vyně. Ty tam nemám, vole.
Já jsem ti neposlal, vole, ty obsahy, no tak ty jsi zvolil o to. To je jedno, já se najdu na netu. Nebo si o to ještě napíšu, když tak. Ne, to je lepší si to nažít najít na netu, jakoby teď už, vole. Hej, ono je tam hrozně moc. Nevadí, šufle, nevadí, myslel jsi to dobře. Klobouk. Pustej. Otoč. Kurytíře a u dvou koče. To je jako jeho, nebo? On to má na plus nějakým partnerem. Partnerem? Mm. Nebo taky takhle majitelem? No s nějakým jako obchodním partnerem, nebo jako spolumajitelem prostě. No jasně. Dobře. Dobře, Fando. Dobře, Fando. Nevadí, dobře, Fando. Co se spadlo? Vyhodil se. Připa, jak ta vložka do bot. Jo, no. Pojďte tam, pojďte proti, vole. Už to dej, vole, už to dej. Dobře. A pojď! Pojďte je tenhle! Ne pravá nebo levá? Ale na ty obou nohy. Ty vole! No! Tyhle to je škoda, že ten jde, vole. Teda, že ten šejfy, vole, trává vzduchně, vole. On to neskusí já po zemi, vole. No, on to teď musel asi. Ty je to v prdele. Teď je to v prdele. Možná tělo oživí, víš, že tam dá nějakýho toho. Jsem hrál pak v útoku, vole, posledních 5 minut. Jak to? Tak abyste to, jo? Abyste, nějakej tlak. No. A docela se mi to povedlo, ty vole, měl jsem tam pár šancí a... Co jsi drsná, slečno? To ještě není ono. Luka. Tohle tady ne. Tady nesmíme mluvit, vole. Ten to otočí, ale mě to tiská, jak se mluví, vole. Máme dále nějaké, vole. Nebo je to od dvě, vole. Kde? Tady v tom, co si něco zapisuje, vole, se zapisuje něco od začátku, vole. Hovno. Co? To nesmíme mluvit. No, to je to, vole. A co, jako, co si říkáš, že bys měl mluvit? Jo, tady. No, můžeme mluvit, ne, že to je delegát, že tam proti letosu. Ne, to si... Nebo někdo od nich. To je. Proč? Jako, jo, od nich. Jsem zapisal nějaký statistiky, nebo já nevím, co to, jo. A jako co by se bude, co je to tady chodí, že by nám ho tady zavřeli třeba? Ne, vole, třeba jako chebe rozhodčího, vývoj zápasu a takové věci si zapisují ty delegáti. To je hustá. Hraje tam, vole. Co? Jako starý dět. Ty vole, še tak, vole. To je jeden chytřejší než to je prdel. Jo, no. Kdy máš lenku? Doma.
se nemůžeš tam podívat? Ne. Jdeš pak? Hm? Jdeš domů? S tvým autem? S kondem, pardon. S kundem? Kondem. To je kdo? Ten, co tě nechtěl oklepat, prděl, že jo. Se neznáte. Ale známe, vole. Když jsme... Jsi dělal prdel. Já vím, že jo. Odkaď on je? U Boliky. Dobře. Pojď. Pojď, postav se do hry. Další, pojďte to, pojďte to zase zvednout. A tam kdyby Ševan měl vole ty vousy, takhle. Ty vole. Ty vole. Dobře, pojď. Půjde místo Houbsky, půjde Vojta a Lachík půjde místo Fandy, si myslím. I když těžko říct, ty jo. Ten máš taky štěstí občas. Takový důraz, vole, i přehled, nevím, se líbí, jak směně, jak hraje. Jo, jo, to v tom středu to rozhodně jako to. Myslím, že už to zamrdal, on to ještě obešel, ty vole. Že už to co? Jsem myslel, že už to zamrdal a on ho ještě obešel, škoda, že se mu nepovedl ten centr. Jo, dá to dobře. To nemůže, ne, vole. Co? Vítě... to vrátit do Vápna, takhle. Asi do Vápna, jo, bo když mě rozehraje golman, takhle. On to rozehrává golman právě. No, ale golman to rozehrál nejdřív mimo Vápna a pak to... No to jo, nevím, jak to je. Kuba jistě o tom jde, vole. Jde na Bčko chodit, ne? No ještě ne, vole, za tři týdny. Můžu chodit, vole. Po maturitě. Když za tři týdny můžu chodit to, vole, můžu začít hrát fotbal. Ty už jsi na týdny, vole, to víš, že jsi si jel komplet maturitu. Chyba, dosíš, ne? To se dozvím už 23. Už to 23. vole. To máš dobrý hodně. Já to máme za dlouho. A v obhajobu tý maturitní práci dělám. Kdy děláš? Děláš asi prezentaci, musím udělat. Ty děláš díl? Cože? Ty děláš tak dlouho? V obhajobu? 4. až 7. maturu. Ústně. Kolik máš předměty ústně? 3 češtinu. A 2 odborní. Jo. Toho je ty stavební konstrukce, to je fakt těžký, no. To jsou takový ty smyky, vole. Já nemám konstrukce, já mám... stavitelství, už to nebude. Šus. Já nemám konstrukce, já mám to druhý, vole. Ne, já říkám, že já z toho mám druhý. Jo, z těch stavebních konstrukcí, no. Jo? Já jsem si dal, já myslím, že mluvíš o věžce. Ne. Jsem si nedal konstrukce. Já jsem si dal to do budě. Já jsem si dal to druhý, jo, do buděk? Ne, to jako tam taky. Ale... taky rozumíme 15, 16 vzali. Jo? Jo? Napíšu mail? No. A to berou podle vysvědčení, ne? No. A berou všechny? Nebo jak to dělají? Já doufám, že jo, jinak bych se tam nesnal. Já taky doufám, vole, vysvědčení, nemám žádný světový. Jo. Právě, jo. Já to hrozně mrdal celou střední. Doufám, že aspoň někam mě vezmu. Jo. Aha, právě. Jo. Jinak bych, vole, ztratil status studenta a mohl bych jít, ty vole, do prdela.
Hold. Yeah. Ty krávy byl vysoko ten golman, ty vole. Ty vole, pojď je příští kole z první. Dobře, ty vole. Dobře, Ševo. Teda vždycky, nevím, si to vybrat. Se nehrál, ale se vojdlou. No loni ne, no, ale letos jo. Letos taky budu. Ne. Vždycky od pěti. Doma. Počkej, loni jakoby v první A ještě, nebo po tom kraje, jakoby. Počkej, loni ještě, jak myslím ještě ne, jako teď v první A na podzim. Že to se už hrálo venku, to už se hrálo od dvou. Teda ještě od dvou, kurva, vole, nevím mluvit. To se hrálo od dvou, ale teď na tady tu část sezóny si to rozhodli, že to přijde takhle. To není tak hrozně dlouho, vole, na to, aby jsme takhle bránili jenom, vole. Teď jsem nic nenatáčel, vůbec jsem natáčel, to je takhle kus trávy, kde jim druhé byl. Už jsem dělal na fotbal. Pojď proti. Dobře. A pojď. Hraj! Můžeš, pojď. Pojď! No! Ty vole, že ho tam nešel šéfy podpořit, to je škoda, vole. Já myslím, že už se to odrazilo šéfem, ale. Že to dá jen. Pojď, Fando! Zkus to, Fando! Houskají golmana. Pičo. Jsem se trochu bál, vole, do kameru. Jsem tam měl stavý. Co jsi udělal? Takhle jsem jí zandal. Bál. Je. Levá ruka, dělej! Kolik hodin? Kolik hodin? Jo, 18-20 minut. Pojď s důrazem to odehrej. Není, jo. No, pojď tam, Jiri, škoda, ty vole. Lefy, pojď mi s tím hlasy, si myslím. Jsem zraněný, jo. Nohu jsem měl zlomenou. Já už nemůžu tady rozhrát. V přípravě se mi to stalo. Fando. Synonymem, takzvaně, když už jsme u té češtiny, vole. Ty krávo. Dobře. Pojď tam, Kubo, vole, nespí. Ty krávo.
Nedělej to, vole, je to tam slyšet, to nic nevím. Co? To vadí? Je to hrozně hustý zvuk. Ne, no. Řekla, tyhle, ona tam jde už, jsem jenom čuměl, ne? Cože? Jenom jsem čuměl za to, že hubu a říkal si, tyhle zdrám. Ne, řekl jsem, tak čau, a bral jsem čáru. Ani jsem se s ní nějak nerozloučil, tybo. Mohlo by čakala kabum, viď, tyhle, ale zase. Ne, to malo, ne? Škoda. Bane na kokomelu. Ty ve brácha tam si měla problémy, jak si mě stojí. Že ty ve dobře ševá. Že brácha s ním má problémy, jak si mě stojí. Pojď. Pojď. Kdy měl, vole? Ne, to je jednou musíš šetřit v lesu, jo. Běhá 70 mil v kuse, ty jo. Tak ještě to zahraj, no, ještě to zahraj! To se divím, ty vole, že tam nejde náhrad, nejde náhrad. To už půjde za chvíli. Dva už jsou připravený, možná tři, vole. Kdo, vole? Míra, jo, ten je Pepe. Připravený jak svině, ty. To je klasika, vole, se jíst nerozehřívá. Míra, Pepek a Vojta. Míra má vždycky, vole, tu... do toho, vole. Ty... ruce za hlavou. Jo, jo. Vždycky, když nedá gola, ty mám, vole. Ty jsi říkal, dva už jsou připraveni. Tři? Míra, Pepe, Vojta. Tři jsem říkal, ne? Nebo dva, já nevím, ty vole. Máš tam Marešu? Ne. Počkej, a víš o těch knížkách aspoň, vole, jakoby něco? O každý, nebo? Já jsem to ještě nekoukl. Takže nevíš, vole, o nějaký obsahy? Jo, to vůbec. Vím, jako vím, o čem to je. Všechny zhruba. Knížky. No, zhruba vím, o čem to je, ale nevím to do detailu. Dobře. Spíš já, i kdyby si četl všechny knížky, vole, tak stejně byl svatý. Já to nepamatuju, vole, já jsem... Když si nepamatuješ si, vole, kde... Já se nepamatuju postavy, vole. Postavy se nepamatuju, jména jich, vole. Já jo, vole. Já vím jenom, co to bylo třeba za postel. Třeba vím, že to byl, vole, správce chudomic. Jo! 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 Třeba vím, že to byl, vole, správce chudobince, vole, ale nevím, jak se jmenoval, vole. Ty, vole, panda hlavou, vole. Zvlášť u těch rusáků, ty, vole. Já musím teda říct, že ale rána to úplně nebyla tou hlavou, co? Cože? Rána to úplně nebyla tou hlavou, ale byla dobrá. Dobře, Fando! Já ho nakočím, vole. Dobře! Ty, vole, bude. Hele, oni dělají, oni ti... Ještě 20 minut, pojďte tu. Pojďte ještě tlačit, ty vole. Zára, frku, zára! Zkus to, zkus to! No. Ne, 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 čo. Ty, my bychom to taky říkali, kdybychom to hrávali, ale bylo to na druhou stranu. Asi bychom taky byli nasraný. Já jsem si sem vymyslel nějaký mechanismus na tu vole předělání. Ale už co? Tohle je. Co to je? Dešník. Já koukám takhle. Ale ty vole. Víš, ty vole. Tak je šance 3 bodů. Pojď si. Je. Mám mrdově. Thank you.
Tě otevřený střed, vole. Dobře. Dej mu to. Škoda, ty vole. Víčko, babouška, vole, jak smí. Cože? Babouška, jak smí, zvedá se vítr, vole. Kdyby jsme mohli něco prostřídat. Aha, my prostřídáme, vole, teď bych nechtěl třeba rozčet. Zároveň s ním, ke konci, jo. Tak Vojta byl nějaký zraněný, ty vole. Minulý týden kvůli tomu ne. Víte, to ho nepustili, ne? Ani toho. Šeu. Fakt? No. Jak to, vole? Z čeho nepustili šeu? Z češtiny. To se nedivím, vole, jsem viděl, jak píše, vole. Cože? Jestli píše, vole, stejně jako jeho táta, tak se nedivím, vole. Nejpozdě. Dobře, potíry. Pojď to, ty vole, pojď to vaše drnky. Jo! Ty vole, to jsem neviděl. Ne? Dobrej dole. Pojďte, Metík, pojďte! Nic se neděje! Jak čumí ta ženská v podlemtě, ne? Pojď tam, pojď tam ještě. Můžeme ještě pojď tam, Fando, pojď tam, pojď tam, pojď tam, Fando! Raj! Už! Nenech se, Bárte, nenech se! Dobře,
Pozor, za váma jde! Dobře. Co, no. Natáčím tyč tady, bo. Natáčím tyč. To mělo volat až do té tyče namířený. Zára, Fando. Výborně. Škoda, Šojfy, škoda. Přijde přijání za chvíli. Aby to oživili, vej. Aby... Tyba jsem si musel udělat sám, vole. Se studiem na mě serou tady. Když vole, třeba nebudeš moc nebo tak, jak ty vezmu za tebe. Klidně. Někdy. Tak on už je jenom jako jeden zápas, co bude domácí, tam za 14 dní a pak ještě pokládám, že bych hrál. To... Že co? Pak jestli bude ještě co hrát, tak bych hrál, ale nevím, kolik je zápasů dokonce. No, tak, tak to pak převezmu, ne? To klidně převezmu. Ne, akorát mi řekneš, jak co dělá. Tady zmáčkneš červený tlačítko a natáčíš, to je všechno. Tak to snad zvládneš, tyvo. Pak to vypneš, jo, jenom. Tím samým, nemusíš ani hledat žádnou největší lík. A to, a jako, pak nějak ty soubory stav, nebo ne, to prostě... To dělá si... Standa, to tam jenom, to dáš na stoleček a to je všechno. To je dobrý, vole. Ještě to dostane lík. A jak to pak vypínáš, vole? Dáš to dolů, ne? Ne, sklopíš to. Ty vole. Yeah. Pěkně, ale. Ty králo, to bylo pěkný. Pořád si. To trénuji, ale ne. Ty vole, to možný. Pojď s ním, Fando, pojď s ním, pojď k němu. To by byla škoda dostat i gól. To by byla. On je takovej, no, že by leželi chvíli, vole. To víte, to už je starý dědek, tam to má nesměrné. On, já tak starý nejde. Ne, já to říkala ona, že je starý dědek. On dělá ty vousy mu to. Už kolik moje vole, to moje 50. Už mi bude vole. To dá rytmi dál vole do hlavy. Dobře. Ty vole, to si děláš srandu, ne? Ty vole, to faul nebyl, vole. Tohle nebyl faul, no. Ty vole, uf. On na tréninku nechodí, ne? Ten míra dolejší. Cože? Na tréninku ani nechodí, ale tam míra. To nevím. Zkusíš, jak ty vole. Byl vylezlej ven, jak smíně. Zkus. Fando, couvej, Fando, couvej! Já všechny tři tam. No ale postupně, po minutě. No jasně, on si to šetří, bo, hele, jde Vojta už. On si to šetří, bo, ne. Tam
pojď, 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 zkus to, Jiro. Jiri, pojď. Pojďte přidat góla, vole. Ať je vymalováno. Dvě minutky nastaví, ne? Ty vole. Čím jako sekne, vole. Teď jsem myslel, že ho tě mu dá Saně. Hele, vole, bejvalej teď už jdeme. Koho šojpy ho tam to? Jo. Ty vole, to jo, stojí dost daleko, ty vole. Ty vole. Nervózní, ty vole. Já jsem taky nervózní. Já taky, vole. Piči, vole, rok je nahodný, vole. Vole, známe se, vole, my dostaneme, vole. Hlavně to musíme udržet. Pojďte vrát roky, vole. Dobře, dobře. Výborně, Kubo, výborně, Jirej. Proč nehraje ten Štěpán Kukla? To je on, vole, to je Houska, vole. To není Štěpán, to je jeho brácha, ten blondětej. Ten za nás nehraje. Ale hrál, ne? Už byl na nějaký přípravy s náma, ne? Jánoš je kde? On hraje za Možici. A Jánoš? Jánoš, tak to na to svoje. Dobře. Jde na bránu! Jde sám! Ty vole! Jde sám na bránu, ty vole! Ty vole, tohle to je neskutečný. Až ty vole! Tohle to je neskutečný, ty vole. Šašek, ty vole. Teď už se nezapíská dlouho, jestli tady je legát. Bude chodit mávat, vole, okres žáků, vole. Jsem myslel, že třeba pískal offside nebo něco, ty vole, ale... To nás, vole, vejt. Zase, vole, jedna druhou stranu, podiv. Trefit, vole. Vojta, vole. Ty vole. Gól. Já to jsem nepochopil, tady, co pískalo, vole. Píčovinu, vole, no. Pojď, dobře. Pojď. Pojď. Pojď, Fano, pojď, pojď, pojď.
Dobře. Pojď na nohy ještě, pojď. Dobře. On to hraje dobře. Hraje, teď ty vole, teď jak směně. Má sezónku. Sezónku. Píči, škoda, pojď na svý kuře, vole. Ty vole. Ty vole. Jsem to nenatáčil. Ale tam to mám. To je v pohodě. Ale kdo to má furt myslet, ty vole. Musíš držet deštník, vole, držet statik, vole. Cože? Musíš držet statik, držet deštník, sledovat hru, vole. Ještě kruhý kamerou, kdo to má furt myslet, ty vole. Ven. Tak jak se vejde. Že? Takovejk se tam vejde. Míra, ne? Tyhle lehtík se nezahraje. A jo, nebo jako nezahraje se, ale půjde tam, co myslím. To je prostě blbý, ne, tohle. Vítej, vole, Josef dá gola hlavu. Cože? Josef dá gola hlavu. Myslíš? Co má? Neudělal furt plavání, neudělal? Teď chodil plavat, vole. Teď chodil plavat, vole, každý týden, vole, dvakrát. Ty vole, to mi neříkej, že nezaplaval, ty vole, teď mu to docela šlo. Hele. A o kolik to neudělal, nevíš? Kolisty, do dvou minut. To vím, no. Kraulem. A můžeš to střídat? Můžeš, ne? Ne. No, tak to je blbý. Já vím, no. Jaký tam jsou přímočky. My máme stejnou maturitu z těláku. Tohle tak kraulem bych to bylo. Jo, jako to se uplave. Tak prosím, aby spal si nezaplavil. Od toho tam je ten míra, jo. Hele, lepí. Tak, tak už se mi zahrává. Panda. Výborně, Fando! Vždycky čekám o čas, tak když si všichni se všeho najdou pláce, jak se nečítá oči. Vidět, ještě tamhle se vole, synka úplně. Tak ne. Hele, delfín, vole. Zodpovědně, lefy. Lefy. Jo! Pěkně, ty vole. Tady nás... Odchází na strana. Co bych chtěl ještě co říct?